A vítám vás na Viktorku s Karotkou. Už jste u ní mohli vidět Therion DNA 75. Therion DNA 75 BF Squonk, neboli Bottom Feed, což byl vlastně Therion, kterému chyběla jedna baterka, místo toho byla lahvička pro plnění ze spodu. A v dnešním videu bych vám chtěl ukázat vrchol nabídky vlastně firmy Lost Vape řady Therion, a to je Lost Vape Therion DNA 166. Tady ten modík vlastně obsahuje nejvýkonnější elektroniku od americké firmy Evolve, což je DNA 250. Vzhledem k tomu, že tady vlastně ta elektronika není napájena třema články, pro které je konstruována, je napájena pouze dvěmi články, a ten výkon je právě snížený na 166 W, ale jsou tady všechny ostatní výhody elektroniky DNA 250. To znamená, je tam vylepšená podpora temperature kontrolu, vylepšené nabíjení a spoustu dalších fičůrek. Samozřejmě je to klasický DNAčko, to znamená okamžitý žhavení, rychlý náběh, perfektní TCčko a možnost ladění pomocí softwaru eScribe. Tohle v tom videu bych vám tedy chtěl ukázat, jak se ten modík ovládá, jak vypadá, ačkoliv vlastně vypadá pořád stejně. Chtěl bych vám ukázat na něm jednu takovou zajímavost, že tam něco chybí. A pak si budeme povídat o tom, jak se mi ten modík používal, jak se tady s tou elektronikou chová. Tak jo, jdeme na věc. Therion DNA 166 vám přijde ve známé stylové krabičce, která podle mě vypadá úplně perfektně. Líbí se mi, že to je prostě takové dárkové balení. Je tady logo Theriona, Therion DNA 166, obrázky toho modu jsou to opravdu fotky nebo vizualizace. Tohle potom Evolve DNA 250. Zvuku nic. Lost Vape. Nic. Tady akorát označení barvy. A na zadní straně potom najdete vlastně nějaké ty informace o tom modu. Tady vlastně vidíte zajímavost, že to má 2-ampérový balancový nebo 2-ampérové balancované nabíjení, to je přesně to, o čem jsem mluvil, to znamená, to nabíjení je prostě fofr. Potom samozřejmě takový ty fičurky, tady je potom obsah balení. Tak jo, mrkneme se dovnitř, ta krabička se nedá úplně vyklopit, je takováhle šňůrka, už se mi povedlo u jedné krabičky tu šňůrku utrhnout, bohužel. Tak já tady mám modík v takovéhle nádherné tmavé kůži. To vypadá opravdu luxusně, musím říct. Dál potom balení se nachází v krabičce micro USB kabel, právě určený pro nabíjení, případně synchronizaci se softwarem eScribe. Musím říct, že ten kabel, jak bych to řekl, ten kabel je velice vtipný v kontrastu toho, že se jedná vlastně o luxusní mod s pravou kůží, s pravým dřevem a oni k tomu dají tohle. Na tom bych se nejradši oběsil. Tak jo, tolik teda krabička. Dál potom dole se nachází tady je vlastně warranty registration card, což vlastně nepotřebujete, protože máte účtenku od prodejce a tady potom se nachází vlastně uživatelský manuál v angličtině. Tak jo, to by bylo. V tuhle chvíli se můžeme vrhnout na samotný modík. Modík Lost Vape Therion je vyrobený opět z kovu, je to zinková slitina. Tady jsou vlastně části ze dřeva, to dřevo je lakované, je vlastně i trošku namořené, ale je tam cítit trošičku struktura toho dřeva a na zadní části se potom nachází ten kryt baterií pokrytý vlastně pravou kůží. A to vypadá takhle. Je to super. Tady opět je vidět, že oni zapracovali na té kůži, ta kůže není už vlastně prakticky skoro vůbec suchá. Když si ten mod koupíte, to znamená, nemusíte se o ní tolik bát, ale i tak doporučuji tu kůži ničím se o ní starat. Pokud nemáte žádné přípravky na kůži, nechcete je kupovat, normálně vlítněte manželce, přítelkyni do koupelny a vezměte nějaký úplně obyčejný krém na ruce. Rozmažte ho potom, nechte to vsáknout a bude to fungovat, ta kůže bude krásně vláčná a super. Zevnitř potom vidíte nahoře jeden magnet, dole se potom nachází vlastně takovéhle dírky, nebo respektive jedna dírka, kam vlastně zapadne tady ten kolíček. Je to strašně zvláštní způsob, já do teďka pořád, nebo respektive pořádně nevím, proč v Lost Vapeu nepoužívají dva magnety, používají to takhle, ale chtějí to tak mít, takže to tak mají. Uvnitř tedy se nachází prostor pro dvě baterie typu 1850, které jsou zapojeny sériově, jak vidíte, to znamená plus, minus, minus, plus, to znamená ten proud jako a do atíku. To sériové zapojení je důležité právě pro maximální výkon 166 W. Vkládání baterek je u tady toho modíku zase ve stylu Theriona trošičku neúplně user friendly, to znamená, je tam vždycky takhle vpáčím bokem, ta druhá už je samozřejmě v pohodě. Já tady mám baterky VTC 6, vlastně od vašecigareta.cz, super baterky, já si nejde prostě nemůžu výrach chválit. To jsou baterky, které jsou parametrově vlastně podobně jako LG HG2, to znamená za mě velikánská spokojenost. Tak jo, 3000 mAh, 20 A. Zavřem? Kdy tam krásně padl a můžeme modík zapnout. Lost Vape, teď on už naběhl rovnou vlastně do meníčka. Jinak ještě nahoře je potom samozřejmě 5-diskový závit, který opět vypadá velice pěkně. Mrkneme tu center pin. Jo, pruží pěkně, nemá úplně nejistější dráhu, trošičku se mu chce do boku, ale myslím si, že to pružení je naprosto v pohodě, takže kvalitka paráda. Nahoře potom zase Therion DNA 166. A ze spodu Designed in UK, Manufactured by Lost Vape.
jenom ještě tělo toho modíku, abyste se mohli mrknout. Pěkný, ne? Mně se prostě strašně líbí, jak ten mod je prostě vymakaný. Ty Teryony podle mýho názoru patří mezi nejkrásnější mody na trhu. Tak jo, teď k nějaké té zajímavosti. Pokud jste viděli video nebo máte doma Teryona s elektronikou DNA 75 nebo 75, tak víte, že tady je notifikační dioda tady a dioda není. Proč? Protože elektronika DNA 250 diodů nemá. To znamená, oni to tělo použili, nechali tam vlastně tu dírku pro diodu, ale ta dioda tam není, takže vám svítit nebude. Budeme se ikon samozřejmě opět ovládání elektroniky DNA, to znamená standardně máme na displeji údaje o stavu baterie, máme tady potom odpor atomizéru, výstupní napětí ve voltech, výstupní proud v ampérech. Je dobré připomenout, že všechny tady ty údaje si můžete vyměnit, můžete tam mít například napětí na bateriích, napětí obou baterií, prostě cokoliv vás napadne, v softwaru eScribe je toho prostě hromada. Tady je potom nastavovaná hodnota. Standardně z výroby je to po 10 W a následně se to po chvilce běhu přepne na celé waty, po kterých se to potom takhle hezky rozeběhne. Rád bych zase říkal, že v eScribe si můžete ty waty přehodit, respektive to přepínání na celé waty nebo na půl watu. Dál potom přepínání režimu, respektive přepínání 8 předvolených profilů, případně 8 profilů, které se tam nahrajete, podržíte plus a minus, čím se tlačítka zamknou a potom stačí dvakrát kliknout na plus a nebo minus. Takže máme tady power, to znamená klasické vaty, nikl bez přežhavení, nikl s jemným přežhavením, nikl s fosfor přežhavením, nějaký nikl, neres, titan a zpátky na vaty. Já si tam dám ten neres, protože vám chci ukázat, jak funguje vlastně přednahraný profil při testu suché vaty. V tomhle jsem případě, jak ovládá temperature control režim tady na tom modíku. Je to úplně jednoduché. Jak vidíte, tak vlastně standardní profil pro vlastně nerezovou spirálku má nastavenou takzvanou temperature dominant, to znamená, že si nastavujete teplotu na hlavním displeji, nikoli výkon. To se dá samozřejmě změnit tím, že dojedete na spodní hranici, přeskočíte na stupně Celsia, nastavování tedy po 5 stupních Celsia. Pokud chcete změnit výkon pro temperature control modík 5 klikem zamkneme, zamčeno, a podržíme plus a minus. Tak, já si tam nastavím 20 W, což je standardní hodnota, kterou používám vždycky při testech TCčka. Kromě toho, že si tady můžete nastavit ten výkon pro temperature control, tak si samozřejmě můžete v softwaru eScribe nastavit i předžhavení pro temperature control. Dále potom ještě než uděláme test TCčka, tak pokud je ten modík zamknutý, jak vidíte, tak si můžete stisknutím tlačítka power a tlačítka plus vlastně dozamknout odpor. Je důležité připomenout, že standardně elektronika DNA nepotřebuje zamykat odpor, zamkne se automaticky při nadání atomizéru na ten mod, ale pokud ho potřebujete třeba dozamknout, že pokud atomizér třeba potřeboval vychladnout a podobně. Dále potom power a tlačítko minus, tak vám zapne stealth režim. Normální režim, stealth režim stačí pustit a je vybráno, já počkám na normál a je to. Tak jo, 5 klikem odemknout. To by bylo. Vezmu si atík na testování TCčka. Blik, načetl se mi odpor, takhle krásně, posunu si tu vatu na čisté místo, na úplně bílé místo a jdem to bouchnout. Okamžitě vidíte, že hlásí ten mod překročení teploty a snižuje výkon a ta vata, myslím si, že dopadla úplně v pořádku. Je tam asi mírný náznak trošičku stmavnutí, ale že by to bylo hnědý jako třeba tady u předchozího modíku, co jsem testoval, to teda v žádném případě. Takže ten profil je úplně parádní. Takže fajn, to by bylo. Takhle je to vlastně asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat, vlastně, co se tam dá nastavit. Můžeme ještě pro zajímavost zkusit, jaký maximální napětí vlastně ta elektronika dovolí spolu s dvěmi bateriemi. Já jsem tady hodím zpátky ten power režim, odemknu si tlačítka, vezmu si atomizer, na kterém nemám úplně třeba namotaný nějaký nízký odpor. Tady mám třeba 0,22, tak schválně si se dostaneme na maximální hodnotu toho výkonu. Tak jo, načetl mi to odpor a nechám to vyběhnout úplně na max. 167 dokonce, zase vatí zdarma. Jo, a tady vidíte, že ohms to height dovolí to nějakých 5,5 V je maximální výstupní napětí, to znamená, pokud potřebujete opravdu dosahovat toho extrémního výkonu, tak doporučuji nižší odpor, protože samozřejmě ta elektronika je tady vlastně limitovaná tím, že
Jsou tam pouze dvě baterie, čímž nemá vlastně plnou sílu tří baterií, pro které je vlastně ta elektronika standardně konstruovaná. Tak jo, to by bylo. Já se nasadím atík, jdem zpátky do studia a jdem vapovat a povídat. Myslím si, že Therion DNA 166 je úplně ideální volba pro ty, kterým se ten mod vždycky líbil. Ale říkali si, tyjo, DNA 75, to je prostě málo, mě ten výkon nestačí. Chci na to dát třeba Ornate od Joytechu, chci na to dát TV8, chci na to dát Tornado, prostě namotat tam 16 spirálek a dělat s tím strašné věci. A k tomu přesně ten mod je určený. Je to pořád Therion, je to pořád krásný modík, který se velmi dobře drží v ruce, má pořád kužený záda, pořád tady má dřevo, pořád má jednu z nejlepších elektronik na světě, ale navíc má 166 W a jeden k tomu zdarma. Samozřejmě opět je to elektronika DNA, to znamená, ten náběh je strašlivý. Hned. To mě na těch modech prostě baví, jo. A nikdy asi nepřestane, možná se opakuju, ale je to tak. Jinak dál ohledně toho modíku, já jsem ho několik dní dokonce i tahal po kapsách, nestalo se mu nic, co mě docela překvapilo. Ta kůže, samozřejmě je to kožený, to znamená, je dobrý na to dávat občas trošičku bacha a vyloženě asi netáhal to do práce, pokud pracujete na stavbě nebo v prašném prostředí a podobně, kde třeba lítají kulky, znáte to, taky práce jsou taky, to znamená, to úplně nedoporučuju. Jinak ale ten modík mě tou svojí odolností, řekněme, v úzovkách odolností překvapil, že ta kůže nově už není tak náchylná, přijde mi, že fakt jakoby zapracovali trošku na kvalitě té kůže, takže to je fajn, že ta kůže tam není úplně nadarmo, nebo jak bych to řekl. Tak jo, dobrý, co dál? Samozřejmě elektronika DNA patří k tomu nejlepšímu, co můžete na trhu vůbec potkat. To znamená, jsou tam ty skvělé možnosti nastavení v počítači a tak dále a tak dále. Už jste to několikrát viděli. Mně se třeba i líbí takový blbosti, když si hrajete s temperature control režimem s vaší spirálkou, tak si můžete v počítači přímo sledovat live, jak probíhá žhavení, graf normálně vidíte live, jak se zvedá teplota na spirálce, jak se zvedá její odpor, můžete vlastně vidět i pád napětí na baterii a všechny tady ty informace. Potom příjemnou změnou je to, že vlastně si nebo příjemnou věcí je to, že při nabíjení si můžete zapnout, že vám to ukáže napětí vlastně na baterkách, takže víte přesně, v jakém stavu jsou ty baterie. Takže to je k tomu super. K Therionu, já osobně tady tomu modíku už od verze DNA 75 nemám moc co vytknout. Jediné, co bych mu asi vytknul, to, že ten modík vlastně v horní části je široký nějakých odhadů 26 mm. Mrknu na to. 27 mm. Ale prostor pro atomizér je užší. Tedy nějakých, nevím, 24 mm cca. To znamená, že atomizér 25 má drobou linký přesah. Neříkám, že to na tom nějak extrémně trčí, ale u tady těch modů už člověk se musí trošičku víc zaměřit na nějaké hledání těch mušek a podobně, takže tohle to mě tam trošičku mrzí. Další věc je to, že ten kryt má drobou linkou, opravdu drobou linkou vůli. Samozřejmě není úplně jednoduchý, udělat to naprosto perfektní, ale ten kryt malinka toho se hýbe v ruce, to nepoznáte, ten kryt nechrastí nic takového, ale chtěl jsem to zmínit, protože to tak zkrátka a jednoduše je. Jinak někteří lidé si stěžovali na tlačítka u vlastně Therionu 75, DNA 75, tady ta tlačítka jsou samozřejmě o něco jiná, hlavně tady jsou jiné spínače, protože tady je úplně jiná elektronika, takže tolik k tlačítkům. Mazec, je to prostě mazec. Tak jo, co k tomu říct dál, k tomu asi nic moc není. Tady ten mod je ideální pro někoho, kdo hledá nádherný, stylový a hlavně extrémně výkonný modík. Tak jo, tohle to byl Lost Vape Therion DNA 166. Fajn, mějte se moc krásně, moc vám děkuji za sednutí videa. Pokud nějakého Theriona máte, budu muset ještě napíšet do komentářů, jak jste s tím spokojený. Pokud ne, můžete si ho běžet koupit, protože je aktuálně na trhu ta nejvýkonnější verze. Zde tak musím poděkovat i prodejci Vaše cigarety za zaslání modíku do videa. No, zase příště. Čaga!